A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Kateřina a Lucie Neumannovy. Kateřina Neumannová je naše lyžařská olympijská hvězda a mistrovství světa. Máte 6 olympijských medailí, ne? Ano. A děláte někdy doma, že se v tom tak jako pohrábnete? Ulala, si zachrastí. Nebo občas se prohrábnu, když je někam nesu, ale jinak ne. Jo, no vy máte 6 mistrovství světa, světového poháru, dohromady těch medailí musí být hodně. No vy se tak smějete. Víte, kolik má maminka medailí? Nevím, hodně asi. Ne, asi, teď to probíráme. 6 medailí, že jo? No 6 olympiády a já z toho mistrovství světa to nemám ani jako sečtený, asi 5. Asi 5. A z olympiády to máme jak? Tam máme? Zlato, několik stříbrný. No a jeden bronz. A 4 stříbrný. No, 4 a jeden bronz. Jsem vyšel z těch 6 a za ně. Jsem si hned udělal jako počty. No, ale kromě toho vy máte taky dneska narozeniny, že jo? Bohužel, no. No, tak to vám. S dovolením chci popřát něco nejlepší. Můžeme si tady taky připít. No, to hezky začíná. No. Já nevím, jestli to můžu říct, já tady mám kamarádku, ona má taky narozeniny, kdybyste měl ještě jednu skleničku navíc. Takhle, mladý asi nenaleju, ne? Tak už je to na ní, už jí bylo 18, jo. Ale už... Trošku ukázala větší skleničku. Jako, já takhle velkou sklenici tady nemám, já mám jako... Trošku. No, tak takhle. To už je hodně, ale. To je pro tu kamarádku, maminky. A tohle je takový výchovný jenom. Dobrý. Jo? Dobrý. No. A můžu si to tady odložit u vás, tu kytku? Můžete, já vám ji tady dám zatím do vody. No, tady voda není, tak to dám do ledu, no. No a ještě tady mám dort na tu počest těch vašich narozenin, prosím vás. Pane Kraus, to je dneska už třetí. No, ale můj první, jako. Tak. Taky děkuji. Prosím. A tohle mám tady pro dcerku. No a můžete to nakrájet i ty přítelkyně, já vám podržím ten nůž takhle. Nemůžete to zatím... My si o toho budeme povídat. My jsme vám taky přinesli dárek. Jo. No. A co jste mě to přinesli? My jsme vám přinesli olympijskou čepici, abyste tady mohl fandit. No tady jo, ještě. Abych tady... Jo, to je dobrý. Olympiádě. Ještě bude chvíli ještě olympiáda, to stihnu. Ještě týden, jo. Nebo necelý týden. To je zajímavý, že vás to rozesměje. Ale sluší vám to. No, a to bych si to mohl dát ještě přes uši, že jo, správně. Ne. To je lepší. Mám tady lvíčka. Máte tam vlajku. Českou vlajku, vlajku a kruhy. A tohle je jako oficiální olympijská čepice? To je vlastně, to mají členové týmu. Jo. A je to i součást nástupové kolekce a je to Made in Czech Republic. No tak to děkuju moc krát, to je mi ctí. No tak to děkuju moc krát, a ona je teplá opravdu. No ale prosím vás, tak co tomu říkáte, tomu, jak si vedeme? Tak kdybychom tady byli v nějakém odborném pořadu, tak bych se rozpovídala. No skoro jsme, my ale... jako ve sportovních pořadech jsme špička. Jako. Tak máme několik úžasných hvězd. Pardon, já jsem tam zavadil jenom. Nemůžete to krájit, já tady furt vám dělám... Jo, vynesete tu vodu, no. My, když má někdo narozeniny, tak s tím máme šílený práce, no, ale... Nedá se tomu zabránit, on každý někdy má, znáte to. Jo. Ne, ale... Tak vy to sledujete i komentujete, jo? Tak komentuju běžecký lyžování, no. Tak tam je to trošku, jako... Trošku bída, no. To je potřeba si to přiznat. Je? Čím to je? Jo, ty v tom biatlonu, ty úplně vypadá... Teda, o hokej nebudeme mluvit. Ne, já mám
takový jako blbej pocit, že jsme vyklidili takový ten silný střed, ty pozice. Máme hvězdu Ester, Martina, Ester. Kdyby tam byla Evka Samková, tak máme prostě tyhle výrazné osobnosti, ale chybí nám taková ta kvalita, která se umisťuje třeba mezi 10-20, což jsou krásná umístění, a tyhle pozice jsme tak nějak jako vyklidili. No. Promiňte, vy jste udělali jenom jednu porci? Tak jich uděláme víc teda. Ručičku, no. A z toho je vidět, kdo u nás vládne v kuchyni, že jo? A ona už vládne tady, dcerka u vás, Lucie, no, v kuchyni? To jste poznal, že nevládnou. Ne? Mm-mm. No tak Lucie je mladá ještě, že jo? A bylo 18 nebo kolik? Jo. Nedávno, že jo? Nedávno, v červenci. No. No to je nedávno, no. A taky lyžujete? Neližuju, ne? Mm-mm. A nechci lyžovat? No, ona jako dítě měla úplný jako odpor. A přestože z toho ještě neměla rozum, tak se hodně vyhraňovala asi proti mně. A já se jí snažila tahat na gumě a na hůlce, aby to pro ní bylo jako jednoduchý, a stejně ne. Pak jsem to vzdala a teď tak poslední dva roky, kdy... Tak jste jako... přestala prudit vy, tak už jí to baví trošku. No, už to vzala na milost, ale a občas vyrazí. My tady máme někde tu slavnou fotografii. Tady s Lucí, které... Tohleto. To je, když k vám přichází, že jo? Ne, tohle ne, pak máme ještě tu, kdy jste vyhrála, jak je malinká. No, to je... To je ona? To je to samý, no. To je to samý, vzniklo... jo. Kolik je, dva roky nebo kolik? Dva a půl, no. Dva a půl, jo, tady dva a půl. No, a to tak nás dojalo všechny, pak jsme se dočetli, že ona chůva jí nějak postrčila trošku, že jo? Já jsem tomu nevěřila, ale chůva jí... Lucice se nechtěla, ale chůva jako... Chůva jí postrčila, slíbila jí prý za to bombony, ale to musí, jo, ona. Jo. No tak to bylo strašně dojemný moment. Ono totiž taky nebylo obvyklý a není obvyklý, aby závodnice takhle během kariéry měla děti a ještě oni přišli gratulovat, že jo? Obvykle sebou nevozí, no. No a v té době, tak to byl taky unikát i v době vaší kariéry přece mít takhle dítě. Tak je pravda, že občas některé kolegyně závodnice porodily, ale většinou to byly Rusky a oni pak nechali děti babičkám a nechali je půl roku doma a odjeli, takže ty je sebou na závody nevozili. Jo, jo, věnovali se kariéře a ty zůstali tam. Prosím vás, když jste tady byla kdysi asi před pár lety, tak jsme probírali, vy jste si dělala penzion na Šumavě a máte ho teda, máte, ne? No, mám ho, a když jsme se o tom kdysi bavili, tak prostě byl novej. A, to byl novej, to byl funglovka. No, a teď se teprve poslední asi rok a půl se o něj starám já. Předtím jste na to někoho měla, ne? No, tak to je složitější povídání. No neměla, ale... no tak asi no, to nefungovalo, jak jste to začala dělat sama, ne? Tak, teď už no, vlastně... No to je standardní příběh, no. Tam jako vysávám a zásobuju a tak. No, ale to je standardní příběh, to není nic tak novýho. Ale ono to je docela těžký se starat o penzion. Tak není to jako jednoduchý, ale na druhou stranu zase si myslím, že chvílema je to i radost, protože třeba lidi odjíždějí a poděkujou vám a jsou, jo, tam rádi a říkají, my přijedeme zase. A mě to opravdu přináší radost. Ne, to chápu. No a Lucka pomáhá mamince tady s penzionem? No, mohla bych asi pomáhat víc, ale někdy musím. Jo, no ale tak a co děláte vy, Lucko? Vy jste studovala střední Já jsem, školu? No, to pořád studuju střední školu. Počkejte, asi s maminkou mezi tím připiju, no. Jo, děkuju. A i s tou vaší přítelkyní teda. Jo, Lucka jí to tak odnese, Lucka jí tu skleničku odnese. No to ne, to jí vemte tohle. Ona by mě vzala poslední slzu tady, co to má. Že je nejlepší. Taky na vaše zdraví. No. Tak my jsme tu gratulaci sfoukli takhle na dálku teďkom. Na zdraví. No ne, tak tak na vaše zdraví. Děkujem za pozvání. Na zdraví. Vám taky na zdraví, ovšem u vás mluvit o zdraví je legrace. Máte všechny orgány fungonový? No. Ale tak dcerka by mohla pomalu se tam trošku zapracovat na takovou výpomoc, ne? A tak zatím teda pomáhá můj bratr, tak na dálku, jako on se možná bude potom jako dívat, tak ten jezdí pracovat. A ona vždycky, když je nejvíc práce, tak má trénink v Praze a závody. A co trénuje? Atletiku. Jo, atletiku, to je vaše jako... No, takže jo. Já vždycky jsem na závodech a mamka tam běhá s Luxem. A vy závodíte v čem? V dukláckém drezu. Ne, ne, v dukláckém drezu a v jaký disciplíně? Takhle, 400 a 800. 400 a 800 metrů, bez překážek, jo?
Zatím bez. Pak to nic není, tak... Bang, bang a jsem tam, ne? No, poslední rovinku vidíte černě a pak tam jste. No, ty překážky, to mě přijde dost otřesný, ještě se to plete pod nohama u cíle, to je hrozný, jako. No, ale tak to je taková rodinná tradice, tak je vidět, že ten sport, že to máte v krvi, že jo? Tak asi by bylo divný, kdyby ho v krvi neměla, že ona se narodila a my jsme se v tu dobu vlastně odstěhovali na Šumavu a ona vlastně se mnou vyrůstala a viděla to. Já si myslím, že to je spíš pro ní náročný, že ona od malička viděla ty mistrovství světa olympiády. No jo, to je pravda. To a trošku se jí tím nastavily ty laťky moc vysoko, no. No ne, no to je pravda. Takovou maminku zmedajlovanou takhle, to je jako... No ne, tak kdo to tady má, že jo, to není tak snadný. No a vy teda taky chcete být taková reprezentantka, jako? No chtěla bych, ale no. Ještě k tomu daleko. Je to daleko, jo? Co vám, kolik vám chybí v čase? Ty jo, jako třeba 10 sekund, já nevím, jako hodně. Jo? Mm. No ne, tak oni jsou tam vždycky limity, nebo co na všechno no, už těch sportech. No to já to radši nepočítám, ono, to by nebylo dobrý. Tak ona teď bojovala s limitem na mistrovství republiky, tak si člověk musí dávat postupný cíle, no. No tak dobře, můžete si dávat postupný cíle a taky musíte vědět kam až, že jo? Protože... Tak já jsem taky začínala s tím, že můj cíl bylo dostat se třeba do juniorské reprezentace a jet juniorské mistrovství světa. Ono je dobrý si dávat ty cíle takový... Já vím, jako ale postupný. Tak já si to pamatuju, jsme ve škole měli atletiku a kluci přišli s tím kriketákem, někam hodili, já jsem si to hodil na nohu a šel jsem... Mohl jsem si dávat cíle, jaký jsem chtěl. Můj cíl byl hodit to aspoň do poloviny, co oni. Dal jsem do toho všechno, ty pohyby jsem si nastudoval, letělo to takhle přede mě, jako nešlo to. Tak každý má talent na něco jiného. No, takže jako stanovovat si cíle, někdy je to trošku beznadějný. Bo. Ale tak já bych to spíš nazvala mít jako nějaký sen. No sen, no to jsem měl. Já měl jsem, že budu zpěvák. Těsně vedle. No já jsem hluchý jako poleno, takže... Tak jsem si stanovil cíl, že už nebudu chtít být zpěvák. No, to tak je. No a jaký máte koncept vy s tím? Budete tam pokračovat po mamince s penzionem, nebo vás to nebaví? Máte svůj plán? Jo, to já vůbec ještě nevím. Jo, vy jste o tom ještě nepřemýšlela? Ještě jsem o tom nepřemýšlela, tak maminka se o to ještě bude chvíli starat a aha. My to mezi tím probereme. A jsou s ní starosti nějaký? Tak já myslím, že v rámci jako možností vůbec. Prostě ona akorát občas něco řešíme doma, jako že třeba no, něco bude. Neuklidí, že jo, a že si to představuju doma trochu jinak, ale takový ty důležitý věci, jako škola a vztahy a tak já musím říct, že jsem ani v té pubertě úplně nezažívala nějaký velký starosti s ní, takže... A vy jste takhle ta pořádníček, jako jo? No... Jo, jako uklízet. A hodně, proč? Jako nejsem jako... úplně, no tak já třeba, když si večer dám tu skleničku víno doma, tak já nemám ráda, když tam okolo je, jako je bordel, že jo? A čemu říkáte bordel? No právě, okolo? Že jedný skleničce neuklizený nebo jedným hozenému tričku, to je hrozný bordel. A proč? A co to je, jako tak je to takový útulný? Ale, jako... Mě nevadí, když se hodí k sobě do pokojíčku, ale ona projde bytem a nechá mi tam ty věci hozený cestou. No, byste věděla, kam šla. To by naprosto přesně, no, kudy šla. No, my máme taky, no. A až objevíte brloch a tam musíte hledat to dítě. No, tak. Ale zase ten pořádek, co s tím, jako, no tak uklidit. To není problém uklidit, za hodinu může být uklizeno, no a dál, co? Já si to taky myslím. No tak mě takhle asi z domova vychovali, když jsem byla malá, tak, no, tak se to taky těžko mění. No. Musíte si dát cíl, že budete trošku bordelář. A to už, to už chvílema jsem. Tak, když jsme jeli sem dneska, kdybyste to u nás viděl, tak jsem se hodně zlepšila teda. Počkejte, ale vy budete, maminka jako upjatá, ne? Pořádníček, ne? Co v autě? Taky uklizeno všechno? No to jo. Jako ohryzek tam není na zemi, tak. Nebo tak? No, když mi tam rošlápla banán, tak jsem mi radši řekla, že už ať má radši svý vlastní auto. Jednou jsme jeli autem na turnaj a žvejkačku se mi obtiskla. A každý den od té doby, co jsem měla to auto, jsem to poslouchala, že ta žvejkačka na tom autě. Jo, že se obtiskla. Prosím vás, že rošlápla banán. Šlupku od banánu. Šlupku od banán? A co s ním měla dělat? No, tak nemusela na ní už šlapat na tojí rohožce, že jo? Jako, že na té podlaze, že no, to... No, ona ho snědla. No, je to podlaha. No. To dám na to a pak až to, tak to vezvednu a vyhodím. A dejte to do myčky, oni vám to vydrbou. Jo, no. No, vy si to děláte sama, ne?
Ne, to já si to taky nechám občas vyčistit, ale to bych to musela jít do té myčky jednou za týden, že? No stačí za 14 dní. No ne, ale tak on ten pořádek pak terorizuje někdy ty lidi. To se musím ale to je pravda, no. Zastat dcery, protože to jsou takový ty lidi, co to mají ve očích, ten pořádek, tenhle běs toho pořádku. A jako, jakou hodnotu to přinese do té rodiny, do těch vztahů a to. Že všichni sedí a koukají na ten pořádek. No. A mlčej, protože mají pocit, že i slova jsou bordel už. A tak to zas tak špatný to se mnou není. Na ticho, nevypínej, nezhastínej, nerozsvěcej. Čekáme na smrt, ale v pořádku. Jak to mám trošku odpor vždycky, protože si říkám, tak jako velký bordel taky nemám rád, no, ale zase takový tenhle ten pořádek, co, takový ty ale rohy. A od té doby, co už nenosí ty boty tenisový od Antuky, tak je to velký posun, protože to tam ještě oklepala půlku tenisového kurtu doma. Ale to máte vy. Vidíte, už když to říkáte, je v tom vidět ta nemoc. Oklepala půlku tenisového kurtu. Já vám zítra domů přivezu do pokoje půlku tenisového kurtu. A poměříme to s tím, co Lucka tam nechala, jo? Tak jo. Vyklopíme tam dva nákladňáky a řeknu, to je přesná půlka kurtu. To je tam vždycky v půlku tohle banán rošlápla. Nejsme tady v tom, že hned začnou vždycky ty příměry. Už jsou tak jako hyperbolický, že je z toho vidět, že vlastně je to taková obsese. No, maminka začala pít. Radši. Ne, ale tak to bych se zastal trošku lidsky, jako. Ale jo, myslím, děkuju. Že každá trošku ustupujeme z toho svého. To je podle mě každá krůček a bude to ideální. No, a co zase naopak si myslíte, že maminka má dobrý, aby jsme ji tady tak netejrali, když má narozeniny, tak ji musíme trošku oslavit taky. Tak hodně věcí, kromě toho úklidu, já si na nic nestěžuji. Nestěžuji, no tak to bude úplně. Vařím klukům její, nebo jednomu. No. Co to? Jo. No takhle, vy mu vaříte hned, jak přijdou, nebo počkáte, když víte, že to je nějaká známost dlouhodobější, jo? No, tak komukoliv uvařím, když zrovna jako je s čem. Kamarádům. Všem? No. Tak jako kamarádům? A nebo kamarádkám samozřejmě. Jo. No. A pokud jde o tyhle ty kamarády a to, tak s maminkou problémy nejsou, jako. No. A vyptává se nějak, nebo tak? No, vyptávám se, to zase samozřejmě jsem zvědavá, že jo. Máte nějaké doporučení pro ní? To někdy, to jak říkají ty matky, já ti do toho nebudu mluvit, ale tenhle ne. Tak já ho nechám, aby ho přivedla a já si to prolustruju tak nějak sama pro sebe. Ne, tak já vzpomínám, já když jsem se někde objevil, tak ta matka omdlívala rovnou. Tam mi otec dostával záchvat. Brali to, že holka šlápla vedle přitom, byla takovýhle kousek od životního štěstí. To jsou takový první soudy. Prosím? Už první soudy jsou špatný. No. Ale tak soudy. Vy jste v Praze přes týden, takže to jsou kluci tady odsud, jako ne? Nebo jo. A máte pochopení pro takový ty mladický? Oni se baví trošku jinak, že jo, ty mladý? No, my máme docela naštěstí velký byt. No. Ona má takový jako křídlo, kde se zavře a má pocit, že už jako to nemusím poslouchat, tak zmizí. Ale pochopení mám, tak já si myslím, že jsem ráda, že jako nechodí někam na tajnačku. Ne, tak ještě jednou vám přeju všechno nejlepší a ještě jednou vám moc děkuju za slávu a reprezentaci, kterou jste nám přinesla. Kateřina Lucie Neumannovi. Děkujeme.